Dámy a pánové, já se pokusím být co nejkratší, protože řízky už voní, teda ty už voní dávno. Ale já jsem původně, vlastně jsem vůbec nechtěl. A Marek mě tak trošku nalákal, že se bude hovořit jako teoreticky nad tím tématem a já jsem se teda od něj nechal zblbnout, takže teďka se trochu cítím nepatřičně po té sérii těch hrnců a praktických pohledů. Nicméně, pokouším se na to podívat trošičku z jiné strany, než byla doposud prezentována. Snažím se dívat na ty rizika z hlediska jaksi záchranného výzkumu a samozřejmě pokouším se najít nějaké východisko z té svízelné situace, která tady byla během toho dopoledne nastíněna. Nejdřív bych se podíval trošičku do minulosti. Před rokem 1989 byla většina záchranných výzkumů na velkých souvislých prochách prováděna sondáží, která měla charakter náhodného nebo cíleného vzorku. Ta metoda, jak všichni víme, vycházela z tradice badatelských výzkumů s tím rozdílem oproti tomu záchrannému, že neprozkoumaný zbytek jaksi ohrožené plochy je definitivně zničen. Jen relativně zanedbatelné množství, a to ještě dalo by se říci ve dvou místech České republiky, všichni víte, o jakých mluvím, se byly ty velké plochy proskoumány plošně a ty výzkumy buď to trvaly několik let, nebo zůstaly nedokončené. Ten náš problém tedy vzniká nicméně až po roce 1989, kdy se domácí archeologie prošla takovým bouřlivým vývojem, samozřejmě pod vlivem vnějších okolností a v průběhu zhruba 10 let si prodělala vývoj, který většinou na západ od našich hranic probíhal cirka tak od let 60. od počátku 60. let. Tím prvním, čím bychom mohli to pojmenovat, je od sond k totálnímu výzkumu. Ta myšlenka totálního výzkumu vznikla u Phila Barkera v Anglii, který prostě rozhodl se, že publikoval tu knížku, kterou jsme si na začátku 90. let všichni navzájem xeroxovali, Techniques of Archaeological Excavation. Ta jeho myšlenka totálního výzkumu šla dohromady ruku v ruce s tehdejším pojetím záchranné archeologie, jejímž principem bylo věnovat se stejným zájmem všem archeologickým stopám, tedy všemu zároveň a všemu na stejné úrovni. U nás ta myšlenka potom v těch 90. letech byla podpořena tím, že vlastně skončily ty ony systematické výzkumy, tedy výzkumy badatelské, až na výjimky, tuším jedna nebo dvě tady na Moravě, výzkumy Masarykovy univerzity a ta záchrana takzvaná se stala požadavkem doby. A myšlenka, že není důvod pro to, abychom specificky, když chceme něco specifického vědět, abychom specificky vedli ten výzkum, taky byla určitou reakcí na jistý nihilismus té předchozí generace archeologů, kdy pravěkář kopal jenom spodek lokality a hořejšek nechal odbagrovat a středověkář zase vykopal jenom hořejšek a pravěk nechal odbagrovat. Čili to byly ty naše vstupy do té situace a považovalo se za správné, a tady jsem to i zaslechl v několika příspěvcích, že lokalitu je třeba rozebrat tak, jak vznikla vrstva po vrstvě, kámen po kameni.
A ještě ad absurdum, abych řekl, byla ta myšlenka dovedena vlivem takzvané nové, čili procesuální archeologie, která se snažila nebo prosazovala to, aby archeologie byla integrovaná, unifikovaná disciplína s globálními cíly a metodami, tedy aby to byla nějaká chemie nebo geologie, aby byla jaksi naroveň zejména těm přírodním vědám. Tady si dovolím jenom takovou ukazovátku, asi není, nevadí, takovou vsuvku. Dneska území Liboce na okraji Prahy je urbanizováno, zde je panelové sídliště ze 70. let, zbytek jádra vesnice, která je jmenována v zakládací listině Břevnovského kláštera jako Vila Luboc, tak je zastavěna moderní novou výstavbou, budovanou po 90. od sklonku 20. století. Tady vidíme výzkum sondáží doktorky Olmerové, prováděný před stavbou těch panelových sídlišť v 70. letech. Zde tedy totální výzkum ve všech plochách toho novodobého zásahu. Čili ten rozdíl, možná je to nešikovně vsazený do stabilního katastru, kdyby to bylo v moderní zástavbě, bylo by to lepší. Třeba tady ta prázdná plocha je vilová čtvrť z 30., 20. a 30. let 20. století, proto tam teda nic není, stojí do dneška. Čili jenom pro určité dokreslení té změny toho přístupu od sond teda k totálnímu výzkumu. Ve stejné době toho kvasu k nám dochází nově vyvinutá, tentokrát již jaksi up to date, tedy v reálném čase, nám přichází nově vyvinutá metoda, která byla speciálně vymyšlená pro totální výzkum, single context planning, tedy mapování jednotlivých kontextů, a s ní přišla i formulářová archeologie. Do formulářové archeologie se česká archeologie, dalo by se říct, úplně zamilovala, protože právě umožnila spolu s totálním výzkumem teda vytvářet stratigrafické diagramy pro celou lokalitu, ke které se zase po jiném anglickém badateli ujal název Harrisova matice. To umožnilo pracovat na velkých plochách s velkým množstvím lidí v paralelních skupinách, a to je to, co v těch 90. letech česká archeologie zejména v urbánním prostředí potřebovala, a přesto byla šance na to, že se relativně jednoduše v postrzkávační fázi ten výzkum spojí do nějakého smysluplného celku díky právě Harrisovým maticím. V globálním měřítku se myšlenka totálního výzkumu dostala do opozice k metodě, tedy k Schnitt metode, vzniklé v Německu údajně proto, že na to byly nasazovány vězni, kteří měli pracovat ve svých vyvezených boxech, a bylo potřeba potom ty boxy, tu stratigrafii v těch boxech propojit. A ta se zaznamenávala možná ještě precizněji stratigrafii, jistě stejně objektivním způsobem jako metoda single context plan. Zejména u nás jí známe, byla rozvinutá a popsána domácí varianta postupně se rozvíjejících řezů. Ta nepochybně patří k metodám, které jsou těžce konkurenceschopné vůči totálnímu výzkumu. Má jednu velikou nevýhodu. Může jí dělat jeden omezený tým, ideálně vlastně jeden badatel, jeden člověk. A tudíž to, co se průběhu totálního výzkumu jde zvládnout během jedné výzkumné sezóny, by se muselo dělat několik.
několik let. Samozřejmě, že ta myšlenka totálního výzkumu byla podpořena a uplatňováním principu, kdo ničí, ten platí, protože na samotný terénní výzkum, a to tady zaznělo v podstatě ve všech případech mých předřečníků, bylo vždycky prostředků dost. Bylo možno najmout dostatečné množství pracovníků a jediné, co pro ten terénní výzkum bylo kritický, byl nedostatek, nebo je nedostatek času. Uplatnění formulářové archeologie umožnilo pracovat v téměř nekonečné řadě týmů, v jejímž čele ani nemusel být archeolog, stačilo, aby tam byl zaučený technik, který se zvládne vyplňovat boxíky stratigraficky nad, stratigraficky pod. Navíc to zpracování potřeba teda uplatnit Derisovu metrici zase zpětně kruhem vlastně podporovalo to, aby se plocha kopala úplně celá, tedy podporovala totální výzkum, protože kdyby se používaly sondy nebo by se kopaly disparátní místa v rámci plochy, tak by nebylo možné jednoduše sestavit tu Harrisovu matice by nebyla spojitá. U nás asi naštěstí se ta metoda jednotlivého plánu neujala, zřejmě pod silným vlivem právě ty Schnitt metody, zejména teda ty domácí varianty postupně se rozvíjejících řezu, a tak si česká archeologie až na některé drobné výjimky, které se zřejmě moc nepovedly, si zachovala tu potřebu a možnost vlastně verifikovat stratigrafickou situaci na řezech, a asi nejběžnější vedle prastaré Petry Virisovy metody teda boxů, čili sond s kontrolním blokem, tak nejběžnější jsou dneska výzkumy na té, zejména té horní úrovně, tedy metodou šachovnicovou. Od tedy určitého historického exkurzu se dostáváme do současnosti, kdy totální výzkum v záchranné archeologii je běžně praktikován, ale také čelí poměrně zásadním kritikám. Jednak tedy se poukazuje na omezenou schopnost pracovat všechny nálezy, to tady taky zaznělo, na omezenou schopnost syntézy a interpretace. Prostě těch nálezů je tolik, že se vůbec ten archeolog nedostane, bude rád, když zvládne celou analýzu a už se nedostane k syntéze a už vůbec ne k interpretaci. Omezená schopnost výsledky publikovat a samozřejmě omezená schopnost depozitářů střebat a uložit všechny nálezy. A často některé z těchto kritizovaných jevů bývají připisovány hospodářské soutěži, tedy tomu, že oprávněné organizace mezi sebou soutěží a jediným kritériem pro úspěch je cena záchranného archeologického výzkumu. Je zjevné, že velkoplošný a záchranný výzkum je schopen odpovídat na odlišné otázky než akademicky založený cílený výzkum. Akademicky založený cílený výzkum, ať už se jedná o výzkum badatelský nebo na ohrožené lokalitě, je schopen zejména postihnout detail. Velkoplošný záchranný výzkum má obrovský potenciál v otázkách, které lze řešit na rozláhlém území. Na Bílední jsou dálnice a produktovody, ale já bych tady využil takového, bych udělal takový kratoučký narrativní
odbočku, kdy bych srovnal výzkum u kostela svatého Petra na Novém Městě v Praze s výzkumem na náměstí Republiky, který tady již byl odprezentován. Nebudu hovořit o tom, že ten výzkum začal již na konci 60. let a budu mluvit čistě o vlastní autopsii, kdy na konci 80. let jsme k tomu výzkumu přistupovali jako k osadě německých kupců o kostela svatého Petra. Marně nás historikové upozorňovali na to, že to, že praští, že máme v písemných zprávách, že praští Němci přísahali kostela svatého Petra, vůbec nemusí znamenat, že tam taky bydleli. Oni tam mohli chodit odjakživa. My jsme pořád žili v tom, co bylo jednou interpretováno kdysi prostě v 60. letech, že je to osada německých kupců. Výzkum na náměstí Republiky teprve definitivně tuhletu konstrukci zboural, protože se ukázalo, že vlastně to není vůbec žádná osada, ale že je to Zamfrňous, souvislý aglomerace, která šla nepochybně alespoň podél teda poříčí tedy oné českobrodské, dneska bychom řekli výpadovky z Prahy. Čili kdyby nebyl ten velkoplošný záchranný výzkum, tak se pořád babrá máme teda v tom omylu, že se jedná o nějakou osadu a pořád bychom tam hledali tu etnicitu, což je nepochybně nesmysl. V archeologie, a teď se dostáváme dál k těm rizikům, archeologie vyžaduje výzkumné standardy a standardní dokumentaci, ale jsou to nástroje nutné, ale nikoli dostatečné. Ne, že bychom je měli v české archeologii nějak rozpracovaný, jsou naprostý základy pouze, ale nevadí. Standardy jsou jedna věc a standardizace druhá. Zatímco ta první je nutná, ta druhá je brzdící. Protože brzdí a omezuje invenci badatele. Vysoký standard a jasný popis situace jsou pro terénní výzkum zásadní. Ale pokud bychom všechny lokality dokumentovali stejným způsobem, ztrátou smyslu pro specifickou situaci bychom více ztratili, než získali. Zase se vrátím odbočkou do historie totálního výzkumu, kdy Phil Barker tvrdil, že když se očistí lokalita, tak každý archeolog na tom musí vidět to samé. Když nevidí, tak to není archeologie, říkal Phil Barker. Dneska asi bychom stěží s tímhle souhlasili. A proto, i když by jsme mohli empirici by mohli namítat, že jako empirická disciplína jejímž úkolem by bylo shromáždit data nebo je uchovat v dokumentaci, bychom mohli očekávat, že si osvojí standardní metody zásahu a dokumentace, které je možno aplikovat kdekoliv a které vyústí v procedury, které budou efektivní a ekonomické. Pakliže ovšem má být archeologie vědeckým výzkumem, jejímž cílem je maximalizovat poznání při každé příležitosti, budeme spíše předpokládat, že archeologové budou přistupovat k každé situaci odlišně za použití flexibilní sady nástrojů. Co je asi nespochybnitelné, že archeologický pramen je zdrojem nového poznání. Avšak stejně tak nespochybnitelné je, že i výzkum ohrožené lokality musí být problémově orientovaný, jinak je nebezpečí, že bude generovat více dat za vyšší cenu, než je skutečně nutné, a naopak se bude přicházet o hodnotná data, která by mohla být i zdokumentována. Kritika zase může namítnout, že orientace záchranných výzkumů na řešení problému bude zneužíváno v hospodářské soutěži a výsledkem bude opět nízká kvalita archeologického výzkumu. No co tedy s tím?
v každé zemi existuje nějaký systém kontroly kvality. Když jsem se před touhletou konferencí probíral literaturou, která se tím zabývá, tak naprostá většina té literatury se zabývá těmi dvěmi pilíři, státní regulací a kontrolou a oborovou samoregulací. Já jsem měl pocit, že to nestačí, že je něco, co by mělo ještě do toho vstoupit, a to je projekt archeologického výzkumu. Ale říkal jsem si, že jsem naivní, že je to pitomost, a tak jsem marně, jsem dlouho hledal, než jsem konečně našel stejné přesvědčení u Martina Carvera, emeritního profesora Univerzity v Yorku, který naprosto jasně jako řešení tohle problému formuluje projekt archeologického výzkumu a definuje, že hlavní principy projektu na vstupu jsou cíle výzkumu, archeologický terén a společenský kontext, v kterém se při výzkumu pohybujeme. Troufám si tvrdit, že ten společenský kontext poměrně často a rádi opomíjíme. Jakoliv nám termín projekt archeologického výzkumu vůbec není cizí. Tyto principy se snažíme v projektu skloubit. Úkolem projektu na výstupu, a vážení přátelé, já doufám, že to stihnu do jedné hodiny, musí být alespoň dva programové okruhy, vědecký a památkový. Cílem vědeckého programu je generovat nový poznatek nebo poznatky, památkový program má chránit prameny jak podzemí, čili in situ, tak nadzemí nebo v muzeu, čili ex situ. Namísto výběrového řízení, a prosím, nesmějte se, tohle to takhle napsal Martin Carver v roce 2011, namísto výběrového řízení, kterém jediným kritériem výběru je nejnižší cena, nastoupí soutěž výzkumných projektů. Ještě bych dodal, že možná si řeknete, že je to naprosto nerealistická pitomost, že o tom můžou uvažovat možná v Anglii. Já jsem jako si vědom toho, že to nevypadá realisticky. Na druhou stranu, když vidíme problém na jedné straně a nenabídneme si žádné řešení, tak je to taky k ničemu. Protože to řešení nemůže být jenom chci více peněz, potřebujeme více peněz, hrňte peníze. To řešení musí být aspoň částečně nějakým způsobem teoretický. To je vše.